lidi, já vás vítám u mýho dalšího videa. Dnes jsem se rozhodla, že bych vám mohla ukázat, co jsem dostala k Vánocům. Původně měla vyjít video předvčerem, ale měla nějaký plány, takže jsem se rozhodla, že tohle video udělám až teď. A myslím si, že některé dárky by se aj mohly líbit, některé ne. Určitě budu říkat, co mě ty dárky líbí, nebo tak. Jestli vám to videjko bude líbit, tak rozhodně tady dejte like a odběr. Díky. Myslím si, že můžeme jít rovnou na to. Takže lidi, jako první tady jsem si vzala takové menší věci, ale jsou fakt jako hezký. Máme tady tyhle dva přívěšky, asi už jste poznali, z jaké hry jsou tady tyhle panáčci. Tohle je z Among Us, je to takový random prostě jako charakter, nevím prostě. A potom tady máme pokaz Brawl Stars, protože prostě hrozně hraju Brawl Stars. Další, co bych vám tady chtěla ukázat, je tady ten plišák. Hele, já jsem si to hrozně přála, protože jsem to hrozně jako pořád viděla na YouTube a na Pinterestu, takže jsem si ho hrozně přála. Je to teda IKEA Ufone a jako přijde mi to hrozně cute. Prostě podívejte se, to přijde hrozně cute. Potom jsem dostala dalšího pliška, tady Pusheen, je to taková kočička a přijde mi to hrozně cute a hrozně to teď je aj moderní. A taky jsem ještě k ní dostala knížku. Tady tu knížku, jmenuje se to Pusheen jako šišta a je to jako docela dobrý. Je tam spíš hodně obrázků než jako různých nápisů, ale je tam aj docela dost nápisů a jako mám z toho fakt velkou radost. Takže lidi, jako další věc, to, co jsem vám chtěla ukázat, že jsem dostala k Vánocům, je tohle světlo a držák zároveň, přes které teď natáčím. Tady takovéhle světlo, jo. A pak jsem ještě dostala vlastně lampu. Tady jako hodně velká lampa, předtím jsem měla jako fakt oproti tomu obrově jako malou lampu, jo. Tady už mám nějaké vystavené věci. Nice. Pak jsem dostala ještě kufr na dovolenou a ten nevím teďko, kde je, ale podívám se po něm. Tak lidi, kufr jsem bohužel nenašla, ale to vůbec nevadí, protože jsem dostala spoustu dalších dobrých věcí, takže pokračujeme ve videu. Pak jsem dostala tady tu hrozně squishy packu. Taky jsem to všude viděla na YouTube a přišlo mi to hrozně cute. A je to hrozně squishy, jo. Jako viděla jsem to někde v obchodě a myslím, že to stálo tak cca 50 korun. A tohle teda vím, jako mamka mě to aj řekla, že to vlastně jsem dostala od rodičů a taky mi je řekla jako, a potvrdila mě, že to stojí 50 korun, protože jsem se jí na to ptala, jinak by mi to ani neřekla, si myslím. Pak jsem dostala na Vánoce tady tohle z toho malého astronauta, fakt mega malej. A je to na nabíječku, tady můžete vidět ty otvory, je to na nabíječku a já to nepoužívám moc, spíš jen to tak mám na poličce, že je to jako docela cute, protože když to dám na tu nabíječku, tak to potom nejde s tím zastrčit do toho mobilu, takže je to trochu užitečný, trochu ne, jako musím to s tama oddělat a potom to dát až s tím nabíjet mobil, takže to spíš používám fakt jako jen dekorace. Lidi, jakož fakt moc ráda maluju, tak se dostala ještě tady tohle, tak kdyby, no vypadá to jak pouzdro, ale je to jak kdyby pouzdro a je v tom vlastně takovéhle různé jako návody na malování různých zvířat a tedy. Pak je to tady takhle vyřešený, jo. Jsou tady různé rozmazávátka, různé tvary a velikosti tužek. A nakonec tady je vlastně takovejhle deník, jo. Ještě jsem do něho nenamalovala nic, protože teď si dělám jeden deník
A jak ho dodělám, tak si asi začnu dělat tady tenhle ten. Jako myslím si, že je to fakt dobrý dárek, že to iPost vypadá hrozně hezky, jo. I pak jsem ještě dostala pentilky, ale nemohla jsem najít celé to balení. A pak jsem si ještě vzpomněla, že to mám vlastně v pouzdře. Takže vám tady ukážu jenom to jedno, není to moc vidět. Tady, no, s takovýma dinosaurama, prostě nějaké random pentilky, ale stejně to jako udělalo radost. Já můžu si to světlo uklidnit, se to uklidnilo. Teď pak jsem dostala ještě tady tohle Hello Kitty tričko, protože mám ráda Hello Kitty a hodně mě to potěšilo taky. Hodně sleduju youtubery, kteří hrajou Minecraft a taky bych chtěla hrát Minecraft a už mám taky nějaké Lego Minecraft, tak jsem dostala na Vánoce nové Lego Minecraft. Mám ho teď za sebou tady na poličce, já vám ho ukážu. Lidi, tady je jako a teďkom je docela zataženo venku, takže jako to tak nevypadá. Já tady rožnu. Ok, vypadá trochu líp, no prostě tady takovéhle, jak kdyby se prostě, že nějací piráti jako na lodi, tady je chobotnice, velbloud a nějaký malý ostrůvek. Jakoby lidi, nevím jak vy, ale přijde mě ten velbloud mega cute. Já si myslím, že tohle už asi bude všechno. Takže já se na vás těším zase u dalšího videjka. Udělám, jestli chcete, tak udělám nějaké takovéhle jako podobné videa prostě. A nebo bych mohla udělat na něco reakci, prostě co budete chtít. Já se na vás těším u dalšího videa a zatím čus.